a páni, Jan Kraus. Děkuji, dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji uctivě, tohle je vlastně poslední díl tohoto roku, zároveň je to první zimní díl tohoto roku a zároveň je to taky vánoční díl, takže se patří popřát hodně štěstí, zdraví, spokojenosti, všechno to, co se přeje. Všimněte si, že to zdraví, co se dřív vždycky považovalo za takovou floskuli, zejména čím byl člověk mladší, tím více tomu posmíval jako frázi, tak dneska je to čím dál důležitější. A já bych řekl, že pokud jde o to zdraví, že se mně zdá, že je docela důležitý zdůraznit, hlavně si musíme chránit taky hlavu. Protože kam přijde Ježíšek, to nevím, ale omikron se staví asi všude, takže je dobrý se na to připravit, že ta hajtra přijde a nepropadat panice, hysterii, média se sociálníma sítěma vytváří takový hysterický mlýn, do kterého, když se ponoříte, tak zjistíte možná, že bylo nejlepší ten život skončit. Ne, prosím vás. Myslím si, že když si zachováme hlavu v pořádku, budeme z nejhoršího venku. Hodně štěstí.